Dneska mrkneme na 5 rozšíření, které nutně potřebujete ve svém Obsidianu. Respektive možná jich potřebujete mnohem více, ale já vám dám dneska tip na 5 z nich, které by vám rozhodně neměly uniknout. Ať už s Obsidianem začínáte, anebo jste pokročilejší a hledáte nějakou inspiraci, co všechno s ním můžete ještě dělat. Já jenom pro lidi, co vidí Obsidian poprvé, podruhé, tak tadyhle najdete ikonku pro settings nebo nastavení, rozšíření, komunitní rozšíření najdete v Community Plugins, ťuknete na Browse a první rozšíření, které doporučuji si nainstalovat, je Taskbone OCR, což je vlastně rozšíření, které pravděpodobně tušíte, co bude dělat. Ve chvíli, kdy nahrájete obrázek nebo nějaký screenshot, fotku, faktury, nebo si třeba vyfotíte nějaký článek v novinách papírových nebo v časopise, tak jste schopný vlastně z toho obrázku dostat ten text do strojově čitelné podoby, nebo respektive do podoby, ve které ho můžete jako skopírovat, vložit nebo ho nějak upravovat, aniž byste ho museli přepisovat. Jakmile to rozšíření nainstalujete a povolíte, tak ještě v Options potřebujete souhlasit s podmínkami a máte v podstatě hotovo. V tuhletu chvíli vy vlastně to, co budete dělat, je jenom, že nahrajete soubor do Obsidianu a spustíte tu akci. Mimochodem doporučuji si pro ní nastavit třeba i klávesovou zkratku, takže když jdete potom do Hotkeys a najdete si OCR, tak vy si tady můžete vybrat nějakou klávesovou zkratkou, kterou tu budete pouštět. Když to dal do výchozího nastavení zase, tak bych to udělal tímhletím způsobem. Jakmile máte nastavenou klávesovou zkratku, stačí tady vytvořit poznámku a tady mám třeba faktura. Mám tady předpřipravený nějaký PNG soubor, kde není to kompletní faktura, ale je to vlastně soubor, kde vidíte data, vystavení, splatnosti a podobně. A ten soubor se ten soubor se nahrává do složky přílohy. Jo, a tady mám vlastně soubor, nebo respektive složku, která mi drží všechny přílohy, které nahraju do svého toho Obsidianu. Jo, tak, to, co se teďka stane, nebo respektive to, co doporučuji udělat, je, máte tu fakturu, spusťte příkazy. Z příkazy, jak jsme procházeli v prvním videu o Obsidianu, spouštíte přes Command P nebo Ctrl P. Spustíte příkazy, najdete třeba OCR a vidíte, že už tady máme vlastně klávesovou zkratku, takže to můžete spustit přes klávesovou zkratku, anebo právě takhle přes příkazy. Takže já jdu na klávesovou zkratku a stane se předkrok a to, že se vás to zeptá, kterou tu přílohu chcete OCR-kovat. To znamená, ze které přílohy chcete vytáhnout text. Seřadí se vám ty soubory, ty přílohy podle data modifikace. To znamená, ta nejnovější bude nahoře, což je pro vás jako ideální. Dáte Enter a stane se to, že se vám do složky, ve které máte přílohy, dostane soubor, který se jmenuje faktura.png.annotations. Jo, a to je vlastně finále. Vy máte jednu fakturu, máte tady, to je ten hlavní soubor, ten se odkazuje, nebo respektive v něm máte odkaz na tu hlavní přílohu, to znamená ten hlavní PNG soubor a na ten se odkazuje i faktura.png.annotations. Jo, tak já to ukážu, jak to vypadá potom v těch střevech. Takhle vypadá ta anotace nebo anotace. Ten text, který jste dostali z toho obrázku. Jo, to znamená, je tady nějaké datum vystavení, datum zdanitelného plnění, datum zdanit a tak dále. To, co s tím jste samozřejmě schopni dělat, několik věcí, vykopírovat text, vložit ho třeba do inboxu, protože nevím, proč byste zrovna tohleto vykopírovávali. Hele, jako upřímně, hodí se to samozřejmě ve chvíli, kdy řešíte IBANy, dlouhý texty, fakturační adresy, čísla účtu, nebo právě třeba to vykopírování článků, ale jako nedává to moc smysl na vykopírovávání datumu asi. To je jenom poznámka pod čarou. Jo, takže vykopírujete, vložíte, a to se smažu. A nebo to, co to ještě samozřejmě umožňuje, je podle tady těch dat hledat. Takže kdybych já třeba byl bych jdu do denního přehledu o úkolech a teďka bych potřeboval najít, já nevím, vím, že v tom souboru bylo třeba datum nebo plnění, což asi teď, no to je jedno, nebo splatnost tady mám třeba nachystanou, jo, takže mám nějakou splatnost, dám Enter a už mi to říká, že splatnost najdeš tady v tomhletom souboru, protože tady je datum splatnosti, takže ťuknu, ono mi to ten soubor otevře, já zjistím, že to je pravda a je to skvělý a paráda. Kdybych měl to samý plácnu, teďka bych třeba otevřel inbox a šel bych do hledání a chtěl bych najít datum,
dám Enter a zase mi to tady říká, hele, v tomhletom souboru je datum tady, tady a tady. Chceš ten soubor otevřít, a já na něj kliknu, řeknu jasně a tady mám ty 3 datumy. Jo, takže hodně fajn funkce, když potřebujete najít nějaký, nebo kdybyste si náhodou z Obsidianu vytvářeli databázi účtenek, dokladů, faktur, čehokoliv, tak tohle to vám rozhodně nesmí chybět. Druhé rozšíření souvisí s tabulkami, respektive s tím, jak vlastně v Obsidianu a v Markdownu tabulky fungují. Já se přepnu zpátky, vytvořím tady nový soubor, budu se jmenovat tabulky nebo tabulka, může to být třeba plácnou to tabulky, ale bude to třeba ceník, cena, školení a konzultací a můžu začít vytvářet tabulku. Jo? Takže tabulky v Markdownu vytváříte tak, že uděláte tildu, nějaký text, tildu, cena, tilda, nový řádek, tilda, novej. Možná to dělám moc komplikovaně, když tak mě opravte. Ale už vidíte, že se mi vytváří ta tabulka. Takže já dám třeba 1000 korun, pardon, to bude asi školení, třeba shop, 1000 korun. A zase tilda, konzultace. Tyjo, to je hrozně dlouhý, když tak si běžte udělat kafe, ale už končím, jo, takže to, co jsem chtěl vlastně ukázat, je, že vy tady vidíte nějakou tabulku s cenami a s položkami, nicméně, jako ta tvorba byla hrozná pruda, protože jednak jako to trvá strašně dlouho a druhák, no a tohle je dost hnusný. I když jako ta tabulka potom ve finále samozřejmě bude vypadat jinak. Když si přepnete do editačního režimu, tak ona už jako je hezká. Když budete třeba exportovat nebo cokoliv podobného, tak samozřejmě bude vypadat takhle. Ale v tom editačním režimu, ve kterým třeba já vytvářím všechno, tak mi to přijde jako strašně ošklivý. Ne jinak, ono to je ošklivý. Tak jak se s tím poradit? Existuje rozšíření, který se jmenuje, tak jdeme zpátky. Myslím si, že hnedka první, jo super, nesplet jsem se, Advanced Tables, takže nainstalovat, ono má jako hromadu funkcí, ale já vám ukážu dneska jenom 2 věci, kvůli kterým to používám já. Tady tohle to smažu a začnu tu tabulku vytvářet znova. Jo, teďka to bude s tím rozšířením, který jsem právě nainstaloval a fakt ho chcete. Když tak seznam těch rozšíření samozřejmě bude dole pod videem. Tak, první věc, koukejte, co se bude dít. Dám tildu, položka, tildu, cena, cena, tilda a teďka dám Enter, zázrak. A ona se mi začne vytvářet tabulka, protože to rozšíření pochopí, že asi když píšu 3 tildy a tak a dám Enter, tak že chci asi vytvořit tabulku. Bingo. Jo, takže vytvoří se mi tabulka a já už můžu začít zadávat, takže školení. Teďka druhá vychytávka, když dáte tabulátor, tak to je podobně jako v tabulkových editorech, procesorech, asi editorech, skočí na další buňku. Když dáte Enter, tak skočí na nový řádek. Jo? Takže já jsem schopný udělat to, že zmáčknu tabulátor, ono se mi to automaticky naformátuje a vypadá to hezky. A napíšu cenu. Zase je to hnusný, ale dám Enter a je to na novém řádku. Konzultace, blá, blá, blá. A zase tabulátor, zase se mi to naformatovalo. A dám nějakou úžasnou cenu. Je to hnusný, ale dám Enter a zase se mi to upravilo podle toho, jak velký nebo jaký je ten největší rozsah každý té buňky. Není to skvělé? Je to skvělé. Jo, tak tohle je jedna taková pecka, která mě na tom hodně baví. Druhá pecka na tabulkách, která mě hodně baví, je tady tahleta ikonka, která vlastně dělá to, že když na ní kliknete, tak se vám otevře zpráva vlastně těch tabulek. A to ještě tady doplním třeba o one-to-one setkání bez online třeba. Jo, a dám tady zase nějakou cenu. Super. A teďka mám tabulku, vyskočil mi tady vpravo, tadyhle vpravo, mi vyskočila vlastně nabídka, co s tou tabulkou můžu dělat. A vy tady najdete spoustu věcí. Jo. Je tady například zarovnání textu, což je fajn, když potřebujete třeba vzít cenu a zarovnat ji doprava. Protože to prostě je cena, která se zarovnává doprava. Je tady třeba přemisťování sloupečků. Kdybyste chtěli ty sloupečky prohodit, anebo řádky prohodit, tak můžete. Neděláte to tak, že je přetahujete, ale vezmete řádek, třeba konzultace a posunete ho dolů. A nebo nahoru zpátky. Samozřejmě i s tou cenou. Jo, nebo doleva doprava. Kdybyste chtěli ceny na prvním místě, šup.
Jo, hrozně jednoduchý. Je tady spousta dalších funkcí, já nebudu úplně všechny popisovat, vkládání nových řádků, nových sloupečků. Je tady třeba i řazení, což mě hodně baví, protože když si chcete seřadit položky podle plácnu, podle názvu třeba, tak na to můžete jít jako velmi jednoduše, takže si je nebudete manuálně prostě vykopírovávat, vkládat, ale prostě na to ťuknete. Nabízí to nově, pokud se nepletu, tak je to nové i funkce, to znamená nějakou sumu, která ale funguje trošku jinak než v Excelu a ta syntaxe nebyla úplně jako uživatelsky gamrotovsky přívětivá, ale já se ji naučím, podívám se na to, pak vám to tady vysvětlím a věřím tomu, že to bude taky dobrý. Jo, a každopádně třeba sčítání v těch nabídkách, protože já třeba Obsidian používám i na nabídky, takže mám nějakou jako anotaci, text, nějaký obsah třeba školení a dole mám cenovou nabídku, pak to vyexportuju do PDFka, tak na tohle se to bude hodit, takže už jenom tohle je pro mě motivace, proč se tomu dále věnovat. Takže tohleto rozšíření Advanced Tables můžete exportovat i do CSVčka, je tady fakt jako hromada funkcí. A jdeme na další. To, co mě baví na Obsidianu ještě, je to, že v něm můžete spravovat úkoly. Já jsem už o tom točil jedno video, myslím si, že to předchozí. Bavil jsem se tam o inboxu a o tom, že vy vlastně, nebo já, to, co dělám, je, že do inboxu dávám takový ty myšlenky, nápady, postřehy a podobně a chci to tam zadávat rychle. Takže jsem říkal, hele, když prostě někde jste, nastavte si klávesovou zkratku, třeba Ctrl+1 na oblíbené, zapište a pokračujte dál v práci, což je jako super. Myšlenka, nápad i cesta, a jde to ještě rychleji, nebo respektive já to dělám ještě trošku rychleji. A to přes rozšíření, který se jmenuje Quick Add. Tak, tak, Quick Add, který když si nainstalujete, tak ono zase zjistíte, že to má několik jako možností a funkcí. Jedna z těch funkcí je, že vy si můžete vytvořit takzvaný rychlý capture nebo quick capture, třeba hurá do inboxu a 3 vykřičníky, 4, 3, já jsem z Ostravy, takže tam budou 3 vykřičníky a dáte add choice. Dáte si to do rychlých akcí, k čemu slouží tady tahle ta ikonka. Díky těm rychlým akcím vy budete moci spouštět tady tohleto přes Command P, což se občas může hodit, ale zároveň je tady nějaké nastavení. Jo? To nastavení je taky důležité, protože já když na něj kliknu, tak já můžu říct, že chci všechny nové položky, které takhle budu zaznamenávat, tak chci zaznamenávat do inbox.md. Zároveň to chci zaznamenávat dolů do souboru a zároveň chci, aby insert after, append link, aby se to zobrazilo jako úkol třeba, jo, aby vlastně tam byl nějaký checkbox, prostě aby tam byl checkbox, tečka. Jo, mám hotovo. To, co ještě potřebujete udělat, nebo to, co doporučuji udělat, je nastavit pro to hotkey, takže když si dáte hurá do inboxu, tak vy můžete udělat to, že zmáčknete třeba přemýšlím, které z klávesové zkratky ještě nemám využité. Třeba tady tuhletu klávesovou zkratku, já tady smažu ten test a doporučuji, nebo respektive to, co pravděpodobně vás Obsidian donutí udělat, je to, že budete muset zapnout Obsidian, protože když zmáčknete klávesovou zkratku, tak vám tady vpravo vyskočí, že máte poskytnout cestu k tomu souboru inbox MD, což vyřešíte tak, že vypnete Obsidian, zapnete Obsidian, a už to bude fungovat, jo, nebojte. Tak, jo, takže vypnout, zapnout, já tady půjdu třeba do faktury, a jeme tomu, nebo ne, půjdu do té ceny školení a konzultací a řeknu si třeba, když se na to podívám, tak si řeknu, hele, ty ceny jsou super, ale měl bych je možná aktualizovat, třeba slevnit konzultace a zdražit školení. A napadne mě to teďka a já nechci jít do inboxu, zapínat editační režim, někam klikat a tedy, ale chci udělat to, že to zapíšu prostě rychle. Takže zmáčknu buď to Command P, vyberu akci hurá do inboxu, jo, která se mi tady samozřejmě zobrazí, protože jsem si ji tady nastavil, ale můžu udělat taky to, že rovnou zmáčknu klávesovou zkratku. Tak doufám, že si ji dobře pamatuju. Zmáčknu klávesovou zkratku, stane se to, že mi tady vyskočí takovýhle rámeček, což je úplně krásný. Já do toho rámečku můžu rovnou zapisovat anebo diktovat text, jo, takže udělám třeba to, že jsem to chtěl udělat. Aktualizovat ceny školení a konzultací, dám Enter a pokračuju dál v práci. To znamená, slouží to jako naprosto geniálně jako rychle inbox. Dá se to samozřejmě propojit i s Keyboard Maestro, kde vy se vytvoříte skript,
makro, pardon, který vám otevře Obsidian a zapne vám tady tuhletu rychlou funkci. No, prostě dá se s tím jako vyřešit spousta věcí. Každopádně, když potřebuji zapsat další věc, třeba neposkytovat už konzultace, zase zapíšu a je to tam. Jo, teďka vás asi zajímá, jak to vypadá. Vypadá to takhle, jo, to znamená stejně jako kdybych to sepisoval prostě manuálně. Jsou tady ty checkboxy, protože já jsem říkal, že chci u každé té položky mít checkbox a přidává se mi to vlastně nakonec toho řádku. Jo, takže já potom vlastně jednou denně to, co dělám, že tady tyhle ty položky vlastně zpracovávám, někdy 2krát denně, ráno a odpoledne, že tyhle ty položky zpracovávám, dávám jim nějaký význam a buď si dávám do kalendáře nebo do seznamu úkolů v Obsidianu a prostě to workflow funguje velmi hezky. V čem vám to může ještě pomoci, není jenom počítač, nebo respektive používání té aplikace v počítači, ale hlavně taky v mobilu, protože já třeba mobil používám jako nástroj pro rychlé zaznamenávání a ve chvíli, kdy si nastavím jako rychlou akci v mobilním telefonu, swipe, to, že chci zadat něco do inboxu, tak mi to strašně jako šetří čas a energii. Takže jenom zapnu Obsidian, swipenu, napíšu text, uložím a pouštím tu věc z hlavy. Což je jako moc fajn, když prostě chcete respektovat ty doporučení, které se inboxu týčou, což je to rychlé odkládání, tak aby vás to prostě nezdržovalo a abyste to dělali rádi. Takže to je další věc a jdeme do dalšího rozšíření. Tak, já se jenom koukám, co tady mám dál, protože já mám přesný pořadí dneska rozšíření, který vám chci ukázat a nechci to přeskočit z jednoho prostého důvodu. A to asi pochopíte na konci. Předposlední rozšíření, který vám chci ukázat, nebo o kterým se chci zmínit, je Data View. A je to jako hodně fajn nástroj, protože já vám ukážu za chviličku proč samozřejmě. Protože já si ho tady nainstaluju zase. Community plugins, browse. Myslím, že je čtvrtý, dokonce nejpopulárnější nebo nejstahovanější. Ono má zase několik funkcí a já vám dám všechny nebo jinak odkaz na webovky autorů vám dám dolů pod video, vy byste si je pravděpodobně našli tady přes to rozšíření, přes popis toho rozšíření, který je v Obsidianu, ale jen ať to máte pohromadě. Data View je jako hrozně komplexní nástroj a slouží primárně jako k listování nebo k vytváření automatických seznamů, jo? Nebo tak ho alespoň vnímám já. A já vám ukážu jeden use case, v jakým ho používám a nechci vám ukázat svý ostrý data, jestli to vám to nebude teďka vadit, ale já to vlastně používám na to, že mám v nějaký složce, která se jmenuje anotace, mám seznam zhruba nějakých 35 školení týkající se produktivity myšlenkových map, Obsidianu třeba teďka nově a podobně. A já potřebuji občas jako poslat jenom sumář těch školení a nechce se mi to jako pokaždé aktualizovat a vypisovat. A Data View dělá třeba to, že vám automaticky vlastně vytvoří pohled na tu složku. To znamená, že vám třeba vypíše všechny poznámky, které tam jsou a seřadí vám je podle abecedy nebo podle jiného kritéria. Jo, třeba. Nebo vám vytvoří tabulku nebo cokoliv. Nebo třeba, když jsme si minule ukazovali tady úkoly, a já jsem říkal, že rozdělovali jsme to jako velmi jednoduše prostě na osobní, pracovní, tak vy jste schopný vlastně udělat to, že vám to vypíše všechny poznámky tady v těch úkolech. Jo, takže jednoduše, když dáte new note, všechny projekty a já tady mám připravený jedno makro, nebo respektive jeden ten data view příkaz, tak já vám ho tady jenom vložím, ať to tady nevypisuju dlouho, já bych si to pravděpodobně musel stejně vykopírovat. Tak já tady říkám, že chci vlastně spustit data view, chci udělat seznam, který obsahuje, nebo seznam všech souborů, které jsou tady v té složce, včetně podsložek a zároveň chci seřadit podle jména. Přemýšlím, že to je vzestupně. Jo, takže podle jména vzestupně. Takže když tohleto zadám do souboru, který bude ve složce úkoly, tak koukejte, co se mi stane. Vytvoří se mi seznam, který je seřazený vzestupně se všemi soubory, který tady mám. Takže jsem schopný vlastně, kdybych to udělal plácnu prostě jenom v té složce pracovní, tak mi to samozřejmě vyhodí jenom ty soubory, který mám, a to necháme jako untitled, nebo dáme tady prostě pracovní soubory, tak mi to ukáže samozřejmě jenom ty, tak mi to ukáže, něco jsem zvoral, tak mi to ukáže jenom ty
pracovní soubory. Nevím, kde se stala chyba, ale asi tam byla někde nějaká mezera. Jo, takže jenom ty pracovní soubory, to byla chvíle napětí. Tak a nebudeme to stříhat. Jo, takže já se tady promažu jenom, ať tady toho není hodně, tady máme všechny projekty. Funguje to fakt jako velmi dobře. Nebo kdybych samozřejmě tu poznámku založil tady, v tom hlavním adresáři, tak mi to vytvoří seznam všech poznámek, který mám ve svém Obsidianu. Nebo respektive tady v tomhletom Vaultu, tady v téhletý, jak se tomu říká česky, Vault prostě. Jo, takže všechny poznámky, které mám prostě napříč celým svým systémem, což není úplně jako funkční řešení. Každopádně jako v těch konkrétních složkách, třeba to mám s těma nabídkama, anotacema, nebo když dělám program školení, tak já mám vlastně každou tu kapitolu rozdělenou nebo vytvořenou jako samostatnou poznámku a pak jenom přes data view mi to řadí ty kapitoly podle nějakého pořadového čísla. Hele, hodně užitečný, hodně fajn a myslím si, že pro tohle si najdete využití i vy. A možná, když objevíte jako další funkce toho data view, tak se vám to ve finále bude i hodně líbit. A poslední rozšíření, který dneska nebudu rozebírat, protože jsem o něm mluvil na minulém videu, jsou úkoly. Úkoly za mě osobně jako největší překvapení celého Obsidianu, protože ve chvíli, kdy vy vlastně vytváříte nějaký tasky, vytváříte úkoly, jste schopný tady přidávat nějaké priority, termíny, naplánovaný čas, datum zahájení a podobně. Dá se s tím jako pracovat fakt hrozně hezky a zároveň potom to, co jsme si ukazovali, že jste schopný vytvořit nějaký denní přehled o úkolech, například přes filtrování, takže přes podobně jako jsme řešili data view, tak tady máte tasks a jste schopni třeba udělat to, že vytvoříte úkol nebo seznam úkolů, které nejsou dokončené, mají pravděpodobně zpoždění anebo due day before tomorrow, jak přemýšlím, jo, mají pravděpodobně zpoždění a nebo je tady už termín a jsou ve složce úkoly a v tu chvíli vám to vlastně vyfiltruje všechny úkoly, které odpovídají tady tomu kritériu. Já jsem to rozebíral v předchozím videu o Obsidianu, takže já to dneska nebudu už dál protahovat. Myslím si, že možná už jste si s tím systémem začali hrát sami. Pokud ano a třeba vám tam něco chybí, anebo si s ničím nevíte rady, tak mi dejte vědět a já to případně doplním do nějakého videa o úkolech 2. Tohle za mě všechno. Já si myslím, že tady těch 5 rozšíření značně posune vaše používání Obsidianu. Budu moc rád, když mi napíšete, jaké ty pluginy, jaké rozšíření používáte vy, nebo extensions používáte vy, s kterými jste spokojený a případně třeba i nějaký další náměty na to, jak jste si vy sami z Obsidianu udělali extrémně funkční nástroj. Budu moc rád, když mi dáte vědět i nějaké jako další věci, které by vás k Obsidianu zajímaly. Budu moc rád, když mě budete sledovat na sociálních sítích, protože tam dávám spoustu, velmi málo informací, moc jich tam nedávám, ale minimálně upozorňuji tady na ta videa. Budu moc rád, když dáte tomu videu like, pokud se vám líbilo a přineslo vám nové informace a když budete odebírat kanál. Mějte se krásně a příště zase u dalšího videa.